Strana 2, cvičení 3, přečteme si zadání. Ze všech známých číslic vypište požadovaná čísla. Každou číslici můžete v čísle použít pouze jednou. Podobné zadání jako cvičení 2, které je na předchozím videu, a tady se pustím do úlohy A. Největší sedmiciferné číslo, které má v řádu tisíců číslici 5. Aha, sedmiciferné číslo, to je až řád milionů a má to být největší. Tak, začneme. Takže největší sedmiciferné, tak to jsou miliony. 9 milionů. 876 tisíc 543, ale pa pozor, které má v řádu tisíců číslici 5. A já ji mám na stovkách a tady. Takže tady to vemu pryč. Na tisíce dám tu pětku, no a aby to bylo největší, tak musím zase zvětšit ty stovky. 9 875 643, to by mělo být ono. Zkusím si ještě B. Nejmenší liché osmiciferné číslo, které má v řádu milionu číslici 6. Tak. tak tady jsou dokonce tři věci, které musím splnit osmiciferné, liché a v řádu milionů číslici 6. A ještě k tomu nejmenší, takže 4. Tak, nejmenší. Takže já musím začít jedničkou, nulou nemůžu, protože by to nebylo potom osmiciferné, ale sedmiciferné a osmiciferné, co pak to máme? Jo, to je větší o jedno než tady, takže to budou deseti miliony. Tak, na řádu deseti milionů bude jednička, ale teď si vzpomínám tady v řádu milionů šestka. Takže 16 milionů a má to být nejmenší, takže hodně brzo musí být nula. A teďka pokračuju dál. 23 tisíc a teďka které má v řádu, to, to už jsem jeden, takže čtyřista padesát šestku už jsem použil, sedm, sedmička je lichá, tak to by mělo být, ještě si to zkontrolu. nejmenší, hm, to by šlo, liché, na konci liché číslo, osmiciferné mám, v řádu milionu šestka je, tak a teď záleží na vás, jak se vypořádáte s C a D. Takže prosím vás, přerušte si video. No a za chvíli si porovnáme řešení a já jsem u toho svého B taky docela zvědav, jestli to budu mít dobře. Tak máme hotovo, jdeme na to řešení. 9 875 643 mám. 16 milionů 23 457 mám. A jak to tady mělo být? Největší, začali jste od devítky, sudé, na konci sudé číslo, devíticiferné, začali jste 100 miliony, které má v řádu stovek číslici 0. Takže tady je 0 a sestavili jste 987 milionů 654 tisíc 32. A Dčko, nejmenší, začali s jedničkou, deseticiferné, čili na v řádu miliard, číslo, které má v řádu 100 milionů, čili tady, číslici 4. Tak, nejmenší, 1 miliarda 400 dva milionů 300 56 789. Pořad, podařilo se složit, tak to jsem rád. No a já si myslím, že takovéhle úlohy si můžete klidně dávat v lavici mezi spolužáky.